Pozorné a zvídavé posluchače měla přednáška k Mezinárodnímu týdnu trénování paměti v Hošťálkovické knihovně. Téma ale zaujalo nejen seniory. Ostatně víte, že paměť je třeba procvičovat už od mládí, nejlépe už od 25 let. Jelikož od 25. roku života se jakoby začíná posilovat levá hemisféra a začne lehce upadat ta pravá, což znamená, že tak, aby náš mozek byl ve funkčnosti a v harmonii, tak od toho 25. roku života. Dobrou zprávou ale je, že na trénování paměti není nikdy pozdě. Vědecké studie dokazují, že vlastně i v pokročilém věku, když člověk začne trénovat paměť, tak to přináší velmi dobré výsledky, jenom takové okrajové čísla trošku. V dnešní době je vlastně polovina Evropské unie starší 40 let a do roku 2050 bude polovina Evropské unie starší než 50 let, což znamená, že o 10 let se stárnem. Prodlužování lidského života sebou nese i spoustu úskalí. Jednou z největších civilizačních hrozeb se stává Alzheimerova choroba. Riziko onemocnění se ale dá snížit trénováním paměti a také koncentrace. Na této přednášce si ji lidé procvičili třeba hledáním 18 čtverců v tomto obrazci. Já trénuju paměť aktivně vlastně už 5. rokem a samozřejmě všechno, co učím své účastníky na kurzech, tak poctivě zkouším i na sobě. Pokud si informace převedeme do formy, která je pro nás přitažlivá, spojená s nějakým zážitkem, lépe si je zapamatujeme. Třeba čísla si lépe vybavíme tak, že si je v paměti nahradíme předměty, které je připomínají. Jednička tak může být stožár s vlajkou. Účinná je i technika loci, kdy si důležité věci v mysli pevně spojíme s nějakým dobře známým místem, třeba na svém těle. A nemusíte se ani bát, že zapomenete tuto takzvanou mnemotechnickou pomůcku. Ono je to tak, že pokud vám něco uvízne v té paměti v dlouhodobé, což znamená, že uchováte to v paměti déle než 8 dní, tak potom už je to vlastně jakoby na věky. Dlouhodobá paměť je vlastně rezistentní i vůči takovým chorobám, jako je demence, Alzheimer, což znamená, že člověk si vybavuje své zážitky z dětství a věci, které má v dlouhodobé paměti, takže tam se nebojte. Pokud je ta technika uložena tamto, tak už ji máte na pořád. Paměť se dá trénovat individuálně, ale také v kurzech. Takže když budeme používat tu logiku, ale k tomu budeme třeba tancovat, nebo zpívat si a podobné věci, nebo paličkovat, nebo plést, nebo cokoliv, co má rozvoj s tou kreativitou, tak ten mozek bude fungovat celý, mnohem lépe. Z Hošťálkovic Pavla Dluhošová.